Představte si mrazivou výšku 12 kilometrů. Venku klesá teplota hluboko pod -50 stupňů Celsia. Zatímco v křídlech letadla spočívají desítky tun paliva, na kterých přímo závisí životy stovek lidí na palubě. Možná vás napadlo, proč letadla netankují běžný automobilový benzín jako naše auta. Ve velké výšce by se však obyčejné palivo stalo fatální hrozbou pro celý let. Jediná drobná chyba při výběru paliva může vést k okamžitému vysazení motorů, požáru nebo katastrofě přímo na obloze. Vítám vás u našeho nového videa. Dnes uvidíte, proč letadla používají právě petrolej, čím se liší od benzínu a co by se stalo, kdybychom natankovali nesprávné palivo. Většina cestujících vůbec nepřemýšlí o tom, co přesně šplouchá v obrovských křídlech dopravního letadla letícího vysoko nad mraky. Pokud se náhodného člověka zeptáte na složení leteckého paliva, s největší pravděpodobností uslyšíte slovo benzín. Když se pak laik dozví, že mnohasettunový ocelový kolos letí díky obyčejnému petroleji, okamžitě získá pocit, že jde o snahu ušetřit. Existuje zakořeněný mýtus, že letecké společnosti zvolily levnou hořlavou tekutinu namísto kvalitního automobilového paliva, aby ušetřili miliardy. Tato verze je však zcela mylná a nemá nic společného s realitou. Výroba leteckého paliva je neobyčejně složitý technologický proces, jehož cena často převyšuje i rafinaci toho nejlepšího automobilového benzínu. Pojďme se vrátit do minulosti, kdy se zrodilo první letectví. Na úsvitu letectví konstruktéři skutečně používali úplně běžný automobilový benzín, který se dal koupit v každém obchodě. Rané pístové motory prvních okřídlených strojů se od automobilových motorů příliš nelišily, takže natěkavé a snadno vznětlivé palivo fungovaly výborně. Letadla tehdy létala nízko, pohybovala se pomalu a jejich piloti ani nepomysleli na výstup do obrovských výšek. V té době se benzín zdál být ideálním řešením a průkopníci nebe si byli naprosto jistí, že tato kapalina zůstane navždy hlavním zdrojem energie pro vzdušnou flotilu. Abychom pochopili skutečné důvody dnešní volby, musíme se vrátit v čase do doby, kdy se první stroje teprve začínaly vznášet do vzduchu. Vše se změnilo ve chvíli, kdy se lidstvo rozhodlo stavět giganticky těžká letadla a posílat je kvůli rychlosti a pohodlí cestujících vysoko nad mraky. Jakmile se konstruktéři pokusili zvednout výkonné stroje do velkých výšek a přiměli je létat nad zvukovou rychlostí, stará známá pravidla okamžitě přestala platit. Ukázalo se, že chování paliva v teplém vzduchu u země a v mrazivé prázdnotě výšek se zásadně liší. Benzín, který se dole choval skvěle, vytvářel při změně podmínek vážná provozní rizika. Těžké letectví inženýrům jasně ukázalo, že slepé kopírování pozemních automobilových technologií vede ke kritickým selháním systému. Právě tehdy si odborníci uvědomili, že k dobytí nebe je zapotřebí zásadně jiný zdroj energie, schopný odolat extrémní zátěži. Od té chvíle začal rozsáhlý výzkum skrytých vlastností kapalin, který vedl k děsivým objevům. Když se cestující pohodlně usadí do sedadel a dívají se z okénka na mraky, netuší, v jak nepřátelském světě se jejich letadlo nachází. Ve výšce kolem 10 kilometrů známá pozemská realita mizí. Konstrukce letadel vyžaduje, aby palivo bylo umístěno v plochách křídel. Tento blízký kontakt s extrémním vnějším prostředím vede k prudkému ochlazování paliva na extrémní hodnoty. Kdyby inženýrům stálo za to nalít běžný benzín do nádrží, následky by byly fatální. Benzín v mrazu stratosféry rychle ztrácí své vlastnosti.
Ale ještě hůře se chovají jiné těžké směsi, které se mění v husté, neprůchodné želé. Hlavní nebezpečí spočívá v krystalizaci a vylučování hustého sedimentu. Jakmile kapalina v křídlech ochladne pod kritickou hranici, vznikají v ní pevné částice. Tyto mikroskopické vočky ucpávají jemné pory palivových filtrů a zahrazují úzké kanálky vedoucí k motorům. Letadlo okamžitě ztrácí tah a musí nouzově přistát. Abychom názorně pochopili tento skrytý problém, stačí si vzpomenout na skutečný případ dopravního letadla na tranzitním letu přes ledové pláně Sibiře. Letadlo bylo ve vzduchu už několik hodin, když senzory v kokpitu nečekaně signalizovaly prudký pokles tlaku v palivovém systému levého motoru. Kapitán se pokusil zvýšit přívod paliva, ale motor nereagoval a úplně zhasl. Příčinou této děsivé situace byla drobná várka paliva, do které se kvůli nedbalosti na zemi dostaly mikroskopické podíly nafty. V extrémním mrazu se tyto nečistoty okamžitě změnily v hustý voskový povlak, který zalepil filtrační síťku a odřízl motor od paliva. Právě zde nastupuje čistý letecký petrolej, který má unikátní přirozenou odolnost vůči chladu. Očištěný od škodlivých příměsí zůstává naprosto tekutý a čirý i tehdy, když okolní teplota klesne na -47 stupňů Celsia. Speciální uhlovodíkové složení umožňuje této kapalině ignorovat mrazivý dech stratosféry. Petrolej v nádržích nehoustne, nemění se v parafinovou kaši a zaručuje bezporuchový a plynulý chod výkonných turbín po dlouhé hodiny letu. Ale i ideální odolnost vůči kosmickému chladu je jen částí zkoušek, které na palivo v extrémní výšce čekají. Mráz totiž není jediným protivníkem. Mnohem děsivější procesy se s kapalinou dějí tehdy, když na ní přestane tlačit obvyklá masa zemské atmosféry. Co se stane s těkavým palivem, pokud se prudce změní okolní tlak? Abychom to pochopili, musíme se vznést tam, kde se vzduch stává neuvěřitelně řídkým. Na Zemi neustále tlačí na každý předmět obrovský, neviditelný sloupec atmosféry. Tento tlak udržuje molekuly paliva na svých místech a nedovoluje jim chaoticky se rozletět. Jakmile však letadlo prudce nabírá výšku, hustota vzduchu vně stroje strmě klesá. Ve výšce 10 kilometrů atmosférický tlak několikrát zeslábne a v nádržích začínají probíhat šokující fyzikální procesy. Pokud je v nádrži benzín, bouřlivě se uvolňující plyn se okamžitě zhlukuje do obrovských bublin. Tyto výpary při putování potrubím vytvářejí neprodyšné parní uzávěry. V určitém okamžiku tato plynová blokáda zcela zablokuje cestu palivu. Na místo nepřetržitého proudu vletí do motoru prázdnota a motor se uprostřed letu okamžitě zastaví. V historii raného letectví se stávaly incidenty, kdy plně funkční stroje padaly z oblohy kvůli skrytému vření benzínu. Bublající benzín také vytváří nadměrný tlak, který může deformovat vnitřní konstrukci křídla. Právě proto padla volba leteckých konstruktérů na stabilní kerosín. Tato olejovitá kapalina vykazuje fenomenální odolnost vůči změnám tlaku. I v podmínkách extrémní výšky se kerosín chová klidně a odmítá vřít. Poslušně protéká potrubím v rovnoměrném proudu a zaručuje, že čerpadla nikdy nenasají prázdný vzduch. Kerosín nevytváří nebezpečný tlak uvnitř křídel, což umožňuje vyrábět letadla lehká a spolehlivá. Co se ale stane, když se tato stabilní kapalina setká s otevřenou hrozbou přímo na Zemi? A proč dokáže obyčejná jiskra okamžitě rozhodnout o osudu stovek cestujících? V civilním letectví je požární bezpečnost absolutním kultem.
Sebemenší chyba na Zemi se může v nebi změnit v hroznou tragédii. Pokaždé, když k letadlu u terminálu přijede masivní cisterna, začíná jeden z nejzodpovědnějších procesů přípravy. Pro pochopení rozsahu hrozby stačí porovnat chování obou kapalin při setkání s náhodnou statickou jiskrou. Klíčovým parametrem je zde bod vzplanutí, tedy hranice, kdy palivo začíná uvolňovat dostatečné množství neviditelných hořlavých par. Automobilový benzín připomíná v tomto ohledu sud s prachem. Aktivně uvolňuje výbušné plyny i při mrazu -40 stupňů, kvůli čemuž je prostor kolem nádrže zahalen do nebezpečného mraku. Pokud při tankování přeskočí byť jen jediná jiskra, vede to k okamžitému výbuchu. Zcela jinak se chová letecký petrolej. Aby se tato hustá substance na otevřeném vzduchu zapálila, je třeba vyvinout obrovské úsilí, protože její bod vzplanutí leží nad 38 stupně tepla. Pokud vylijete petrolej na beton v chladném dni a hodíte do něj hořící zápalku, zápalka prostě s syknutím zhasne v olejovité břečce. Tato úžasná vlastnost minimalizuje riziko vznícení při údržbě strojů. Osudným se tento rozdíl stává při nouzovém nebo tvrdém přistání, kdy se letoun tře o beton vzletové dráhy. Spod trupu vytryskne proud jisker a křídla se mohou nárazem poškodit. Kdyby z nich vytékal těkavý benzín, požár by nebylo možné zvládnout. Petrolej však vytéká v těžkých, hustých proudech a vznítí se velmi neochotně, což dává záchranářům drahocenné minuty pro evakuaci cestujících. Právě tato železná logika je základem konstrukce moderních křídel nádrží. Konstruktéři záměrně umísťují obrovské zásoby paliva do vnitřních dutin křídla, co nejdále od kabiny cestujících. Složitý systém vnitřních přepážek nedovoluje kerosínu chaoticky šplouchat během manévrů, čímž udržuje vyvážení letadla ve vzduchu. Volbou petroleje získalo lidstvo efektivní zdroj energie a spolehlivý štít, který denně zachraňuje životy. Jaké tajemství se však skrývá uvnitř samotného plamene? A proč benzín prohrává v bitvě o čistý výkon? Fyzikální zákony obracejí běžné laické představy o výkonu paliva vzhůru nohama a odhalují ohromující inženýrský paradox. V letectví se do popředí dostává specifický ukazatel, který určuje hustotu energie na jednotku objemu. Letadlo je zkonstruováno tak, že prostor uvnitř křídel je striktně omezen rozměry konstrukce. Nemůžete udělat nádrže bezedné, protože by křídlo ztratilo aerodynamické vlastnosti. Pro konstruktéry je kritické nalít do fixního objemu kapalinu, která uvolní maximum energie. Zde těžký petrolej jasně předstihuje benzín, protože v 1 litru kerosínu je skryto mnohem více čisté energie než v litru lehkého automobilového paliva. Abychom pochopili, jak to funguje, podívejme se na zásadní rozdíl dvou odlišných motorů. Staré pístové motory v autech fungují díky prudkým zážehům v uzavřených válcích, kde se benzín musí vznítit okamžitě. Moderní dopravní letadlo však létá díky nejvýkonnějším proudovým motorům, pracujícím na zcela jiném principu. Uvnitř obrovské turbíny nesmí plamen vybuchovat v chaotických rázech. Vyžaduje se tam nepřetržité, silné a maximálně rovnoměrné hoření, podobné kontrolované pochodni. Olejovitá struktura petroleje mu umožňuje schořet plynule a odevzdat veškeré teplo do poslední kapky bez detonačních rázů. Vše vězí ve stavbě molekul těchto kapalin. Benzín se skládá z krátkých, lehkých a pohyblivých řetězců, které se snadno rozpadají při sebemenším zahřátí.
Petrolej tvoří dlouhé a masivní uhlovodíkové sloučeniny, které drží pevně u sebe. Díky tomu je v každém centimetru petroleje zabaleno mnohem více hořlavých prvků, schopných tlačit kolosální stroj vpřed. Kdyby bylo letadlo natankováno benzínem, pro let přes oceán by nádrže musely být obrovské, což by letu sebralo smysl. Vysoká účinnost těžkých molekul umožňuje vzít na palubu stovky cestujících, těžká zavazadla i komerční náklad. Úplný odklon od používání benzínu ve prospěch leteckého petroleje se stal skutečným triumfem inženýrské evoluce. Tato olejovitá kapalina se ukázala nebýt žádným levným kompromisem kvůli úspoře peněz, jak tvrdí některé mýtické teorie. Naopak, v křídlech každého vzlétajícího letadla dnes funguje bezchybná fyzikální rovnováha, která v sobě spojuje kolosální výkon, nejvyšší požární bezpečnost a železnou odolnost. Tváří v tvář chladu stratosféry nebe nikdy neodpouští lehkomyslnost. Proto si vybralo stabilní a spolehlivé palivo, schopné odolávat extrémním změnám tlaku, nevřít v potrubí a nevybuchovat od náhodné jiskry. Petrolej se stal tím nejvěrnějším spojencem konstruktérů, který denně vykonává svou tichou práci v závratných výškách, udržuje mnohasettunové ocelové ptáky bezpečně ve vzduchu a spolehlivě spojuje vzdálené kontinenty a lidské osudy.